Než mi nebo přijde. Já to zas vodem jde. Ale vodem jde. Mám rozseknutou nohu. Ale mě kecám, co dělá. Mám chvíle, hajdo. Čau. Čau. Ty teď budeš ležet. Do prda. Co ještě si to nebyl prý? Něco zvedni. Já si. Jo, zvedni se. Já se natáčím, tak si máš. Jdi do prdá! Nemáš tu rozkytou nohu, ty vole. Čo? Nemám se kousou. Rozkytky. Jdem na rampaj. Ahoj, Jani. Ahoj. Čum, vole. Ty vole, ty to máš plně na maso. Ježiš, to bys měla jít na šití, ty vole, Luci. Šití? Ten si prosím vás jednu jehlu a nit. Růžovou, aby se jí hodila k pížamu. Ty jsi dopadala. Ať mi to sere. Říkám, máš toho jebku, ale... Ne, debku. No, budu protivná. Ale. No, ale fakt. Ti půjčím nabíječe. Tě no, nabije. No, ale protivná. Budu protivná. Jo, tak jak jste mi ti nezačili do piči. To je to číslo. To není tvoje fotka, nebo je? Naštěstí, to bolí. Tak se Luci rozluč. Kam? Do mobilu se rozluč. Už ho vypínám. Pořádně. Ty se můžeš má, nebudu se bát, že tě pochčí. Rozlučte se, holky. Dár. Ty máš kávenc na Tak se Luci rozluč jako hlavní aktérka tohoto videa. Jak se jmenuješ? Jak se jmenuješ, řekni. Jak se jmenuješ, jak brdíš? Tomáš Bob. Hrdě,